Přeji vám hezký večer. Jsem opravdu moc ráda, že se opět potkáváme u Střepin. Vítám vás. Nezaměstnanost psů v České republice klesá. Ano, opravdu. Zítra do nemocnice na Bulovce nastupuje první oficiální pes zaměstnanec. Fenka Faninka v pátek úspěšně zvládla přijímací pohovory a ze své první směny v nemocnici nijak nervózní není. Do její nové kanceláře vás vezme Bára Divišová. Hledáme kolegu nebo kolegyni na pozici kanisterapeut. Požadujeme vzdělání v oboru, minimálně půlroční praxi, kontaktní jednání a vystupování, odolnost vůči stresu. Těžko říct, jestli nejvhodnější kandidát na tuto pozici vůbec někdy obleče doktorský plášť. Střih, který by mu padl, totiž v Česku teprve někdo musí navrhnout. Do nemocnice nastupuje zítra a tak velkolepé přivítání tady prý ještě pro žádného zaměstnance nepřipravili. Nový zaměstnanec, přesněji zaměstnankyně, která zítra na Bulovku nastoupí, je totiž Fenka zlatého retrievera Faninka. Nabízíme práci na plný úvazek, smlouvu na 10 let, každodenní přísun granulí a bezplatnou veterinářskou péči. Hledej telefon, hledej telefon. Pones. Tak, výborně. Tak, ano. Říci. Tak. Pones. Tak, výborně. Ty jsi paša. Je pátek, jsme v Plzni a v tuto chvíli ještě není jasné, že Faninka v pondělí opravdu rozšíří nemocniční tým zaměstnanců Bulovky. Vše záleží na tom, jestli dnes v uvozovkách složí maturitu. Musí ukázat, co umí, respektive jestli umí, co umět musí. Nemocniční psycholožka Lenka Procházková, která s ní má od pondělí pracovat v týmu, je nervóznější než ona. Bodeď by necítila odpovědnost, když nápad, na základě kterého možná bude Bulovka tisknout výplatní pásku psovi, se zrodil v její hlavě. Podej láhev. Podej ho. Podej ho. Podej ho. Tak. Výborně, pones. Jednu část zkoušky, tu dovednostní, otvírat a zavírat dveře, přinášet věci, masírovat nebo polohovat, už má Faninka v kapse. Jestli za chvíli obstojí i ve veřejném prostoru, konkrétně v nákupním centru, bude mít v kapse i smlouvu na 10 let a status prvního oficiálního psího zaměstnance v České republice vůbec. Co kdyby to si třeba nepovedlo? Muselo by se odložit, muselo by se připravovat dál a musela by první termín by byl za měsíc. Obstát ve veřejném prostoru je pro ní nejzásadnější. Teď se teprve ukáže, jestli se v ní cvičitelé nespletli. Faninka totiž není vybraná náhodně a stejně tak jí nestačilo narodit se jako zlatý retriever, ti jsou totiž na kanisterapii nejvhodnější. Na Faninku ošetřovatelé ukázali v jejich 8 týdnech prstem proto, že je komunikativní, kontaktní a za všech okolností zůstává v klidu a povel paničky je pro ní svatý. Smyslí jí neošálí ani smažené kuře. A cvičitelé asistenčních psů se po chvíli radují. Faninka nesklamala. Jaký je to pocit, paní Procházková? Tak mám radost, že se uzavřela nějaká kapitola. To je ta cedulka asi neplatí. No, ona jako do nemocnice nesmí psí, Takže Faninka... Ona jako vlastně platí, ale ne pro Faninku. Faninka je jediný pes, který může do nemocnice. Protože oficiálně už není vnímaná jako pes, ale jako právoplatný zaměstnanec. Bude dostávat plat, konkrétně granule, bude mít nárok na bezplatnou veterinářskou péči a možná, pokud některý z návrhářů psích oblečků přijme tuto výzvu, časem bude i oblékat pravý psí lékařský plášť. Přijímat pacienty bude tady, v její staronové kanceláři. Staronové proto, že úřadovat tu Faninka začala už jako štěně. Teď to jen bude oficiální a upozorňovat na to bude i jmenovka na dveřích. Faninka je, myslím, v nemocnici přijímaná od začátku hrozně hezky. Ono to i způsobovalo vlastně to, že byla štěňátko. To vlastně i často zmiňují pacienti, že tak jako zapadne do té nemocnice, že má takový vlastně bílej plášť z toho kožíšku. Faninka byla centrem pozornosti hnedka od začátku. Žádná nemocnice v republice nemá trvale svého kanisterapeutického pejska. Jak vychází s ostatními kolegyněmi, Faninka? Faninka zná nemocnici velmi dobře. Rok zde byla na jakémsi předvýcviku. To, že se v pátek úspěšně zařadila na seznam zaměstnanců, nijak neprožívá.
Že její vestička má novou barvu na základě toho, že získala osvědčení, nebo že tyhle granule budou už tvrdě vydřený, jde úplně mimo ní. Pro ní malý krůček, ale pro ostatní psy může znamenat velký skok. Čtyřnohé zaměstnance jsme si totiž až do zítřka dokázali představit pouze v seriálech. Říkáte tomu, že vás vlastně připodobňují vlastně tu vaši dvojici něco jako ke komisaři Rexovi. To jsem nikdy neslyšela.